Vyrostla s rodiči na Šumavě, ve 4 letech poprvé dostala na záda baťoch, který ušil táta, a od té doby už má v nohách tisíce kilometrů z dálkových pochodů. Terka Jandová, autorka webu onthetrail.cz. Terko, čau. Ahoj. Já mám velkou radost, že jsme tě zastihli, protože je to tak jako za 5 minut 12. Ty za pár dní odlítáš na pacifickou hřebenovku, velký trail v Americe. A co cestovní horečka už nějakým způsobem na tebe působí? Tak už, přestože je to za nějaký 3 týdny, tak už pomalu začínám hůř spát. Myslím, že to bude horší a horší. No jo, už se to blíží. Terka totiž mi prozradila, nebo ty říkáš, že vlastně úplně jako nejvíc se ta tvoje cestovní horečka projevuje v tom, že máš strach, že ti uletí letadlo. Takže mi uletí letadlo, že bude mít české dráhy, že budou mít zpoždění, což se teda mockrát nestává, ale občas se to stane. Tak vždycky na letišti jsem tak 3 hodiny, 4 hodiny předem, protože prostě mám strach, že mi letadlo uletí. My se v průběhu našeho rozhovoru k té pacifické hřebenovce nějakým způsobem propracujeme. Ale já bych ráda se dostala úplně k tomu jako prapůvodu a tvé lásce hluboké k přírodě. A počím si k tomu jeden citát z tvýho blogu. A týká se trailu ve Švédsku, Kungsleden stezka, kde popisuješ, co se ti vybaví vlastně z té stezky. A píšeš, že je to svoboda, kterou jsem cítila nejen ve chvílích, kdy jsem si stavila stan, kdekoliv jsem chtěla. A je to rozlehlost, skutečná divočina, která se v Evropě najde už jen málo kde. A vím, že se mi do paměti vrýjí obrazy nekonečných náhorních plošin, březových lesů a jezer, bez kterých by Švédsko nebylo Švédskem. A tenhle poetický vztah k přírodě a pramení už na té Šumavě, kdy jsi jako malá ťapala s mámou, s tátou, s dědou? Je to tak. Už jako malá jsem jezdila na vandry s mým tátou a dědou, kdy jsem právě měla už ručně šitý batoh z takové té celtoviny těžké, takže super heavy, jak bychom to teďko neřekli, ale byl to můj batoh, byl jenom můj a už jsem si v něm nesla ty svoje věci a takový to jako jo, jako zvládám to, jako zvládnu si nést svoje vlastní věci. I když samozřejmě tam bylo jen pár věcí, jako takový to nejtěžší, dnes vždycky táta nebo děda. Ale už jsem si nesla ty svoje věci a taková ten pocit, jakože jo, nesu si svůj dům na zádech, tak už začal opravdu v tom dětství. A vlastně je doteď, protože opravdu vždycky, když mám ten batoh na zádech, tak mám takový pocit, že jako jo, teď mám všechno, co potřebuju. A vlastně nejvíc mi to navozuje jakoby tu svobodu, opravdu, protože mám teď všechno sebou, tak můžu vlastně dělat cokoliv. A to mi vždycky provází jakýkoliv jakoby moje cestování, kdy prostě tu krosnu cítím na těch zádech. Tu váhu té krosny. Mně se moc líbí tvůj úplně první dálkový trail, kdy jsi říkala, že jste šli s mámou asi 4 kilometry po Šumavě a že jste měli sebou i vařič a vařili jste si. Je to takovej dobrý jako návod pro rodiče s dětma, protože samozřejmě pro ty děti je to úplně něco jiného. Takže my jsme šli, jeli jsme kus vlakem a šli jsme ty 4 kilometry, tam mohlo být, šli jsme se ségrou a mohlo to být, já nevím, opravdu ty 4 nebo 5 kilometrů. A my jsme to pojeli jako celodenní výlet. A mamka, aby to ještě jako zvýraznila, tak v průběhu vlastně, nebo uprostřed dne, vytáhla vařič, tehdy ještě jako super nezdravou instantní polévku a uvařili jsme si to jídlo na tom vařiči a tím vyzdvihla vlastně ten výlet a udělala s ní vlastně takovou malou túru, která pro nás jako malí byla opravdu jako dlouhá. Ty jsi mi zároveň těsně před rozhovorem prozradila, že jsi byla v domácí škole, že jsi nemusela chodit nikam do školní lavice a trávit těch 4, 5, 8 hodin, což spousta dětí takovou výhodu neměla. A dalo ti i tohle, ten velký prostor trávit čas v přírodě a vytvořit si k ní vztah? Důvod byl ještě jakoby další, že můj táta dělal pro chráněné krajinné oblasti a pro národní park sekal rezervace a díky tomu jsme třeba na týden vyrazili někam pod stán. Táta tam někde sekal a my se
2 hodinky učili a pak jsme dali po lese. A je samozřejmě tohleto pramení, nebo to je ve mně, stále to jako zůstává ve mně, tahleta jako ta svoboda, protože jsem ji zažívala už jako malá a vytvořila jsem si na ní jakousi závislost. A co, co považuješ za tvoji nejsilnější vzpomínku toho, kdy jsi měla pocit, že jsi opravdu propadla trekům, že už to byla ta tvoje cesta, že už to nebyli ti rodiče, kteří tě jako malou brali, ale kdy jsi vyrazila poprvé sama? Tak sama jsem vyrazila ne úplně na trail, ale bylo to do Skotska, kde jsme pak teda taky nějakým způsobem cestovali, ale když to trošku pojmu jinak a jako taková ta první láska třeba k horám, tak ta byla asi kolem, když mi bylo 15 let a bylo to na Slovensku, kdy jsme s partou uspořádali přechod Nízkých Tater a pak v další roky přechod Velký a Malý Fatry. Mm-hmm. A vlastně tam opravdu vznikla ta láska k těm horám, k těm přechodům, k tomu vlastně chození na těžko, mm-hmm. protože opravdu tam ten batoh vlastně znamenal to, že můžeme jít několik dní a nemusíme scházet, můžeme vlastně ne spát kdekoliv, ale takovou opravdu jako svobodu, kdy člověk může vlastně spát, kde chce. Já tě trošku chytím za slovo i jak jsi použila ten výraz baťoch na těžko, protože v té době o nějakých ultralightech to jsme si mohli asi nechat úplně zdát a zároveň ty používáš větu, že co se nehodilo do města, tak se vlastně nosilo do lesa. Jo, je to tak, no, takže moje první kalhoty byly prostě Číny, protože tak už byly... Už na nich byla díra. Už byla na nich díra, tak teď se to nosí teda prej, jako jo, s těma dírama, takže bych to mohla znova vytáhnout, ale tehdy to ještě tak cool nebylo. Takže prostě roztrhaný džíny, což samozřejmě při první kapce to bylo vlastně mokrý, těžký, hrozný, jo, ale... možná se to i tak jako neřešilo, jo? Že teď kolikrát lidi řeší jako tyjo, nemám dostatečně dobrý vybavení, tak radši nikam nejdu. Mm-hmm. Jo? Což samozřejmě tehdy prostě se šlo i s tím, což se šlo, co bylo vlastně. Mm-hmm. A opravdu se chodilo jako na těžko, jako mm-hmm. na těžko. No a přišel rok 2017, Camino de Santiago, což může být pro spoustu lidí takový ten zlomový bod, kdy objeví v podstatě dálkový pochody, taková jako vstupenka do toho světa těch dálkových pochodů. A tam už si to vybavení řešila víc, nebo to byl ještě tak jako trochu punk pro tebe? To tam bych řekla, že se začalo, že jsem se začala učit. Hmm? Že jsem se začala učit balit, protože to je... vlastně cesta, jo? Protože málo kdo, samozřejmě neříkám, že všichni, že nikdo, ale málo kdo začne jako první batoh a zbalí si ho ultralight, jako jo? Protože většinou máme pocit, že tohle potřebujeme, to taky potřebujeme. A co kdyby? Tohle to taky. Co kdyby jako pršelo? Co kdyby bylo horko? Co kdyby bylo to? Vlastně si balíme, co kdyby. Jo? Pak samozřejmě postupem času jsem se naučila to, co kdyby nebalit. A hlavně nejdůležitější je asi znát to svoje vybavení. Protože jakmile neznáme své vybavení, takže co kdyby ta moje bunda nebyla tak doslova nepromokavá, tak si radši vezmu pláštěnku. A takhle se to nabaluje a tím jakoby vzniká ten těžký batoh, který samozřejmě podstatně znepříjemňuje celou tu cestu. Ty máš doma na zdi nástěnku polystyrénovou, kam si zapícháváš ty červený špendlíky míst, který si navštívila. A když jsi tam píchala to Camino de Santiago, tak si měla podle tvých slov, co píšeš v jednom z tvých článků, ten dojem, že jsi tak jako uchlácholila cestovatelsky a že bude na chvíli pokoj. Ale vlastně opak byl pravdou, protože tebe to Camino de Santiago nakoplo k tomu, aby začala schodit ty světový traily, nejenom třeba ty treky u nás nebo jako že jo, Slovensko a tak. Spíš to bylo tak, že předtím, než jsem to Camino absolvovala, tak jsem si říkala, že až ho absolvuju, tak pak už bude dušička jako spokojená, jako že něco zvládlo. Ale je to spíš tak, že čím víc cestuju, čím víc chodím, tak tím mám pocit, že jsem ještě nikdy nebyla, nic nešla. A je to dáno tím, že samozřejmě
když člověk chodí, tak potkává lidi a ty lidi mu říkají, ty jo, tady jsem šel prostě tenhle ten track, a nebo tady jsem byl, tady se mi líbilo. Teďkon člověk vlastně si škrtne takovej ten, jako jo, šla jsem Camino de Santiago, jenže pak tam přibydou Pacifická hřebenovka, GR221 a přibývá to nekončící v seznam prostě. Proč myslíš, že se pro tebe treky, třeba tady po tom Camino, staly drogou, jak to popisuješ? A zároveň mi pověz, jakou roli v tom hraje to, že tě srazilo auto, že vlastně ti přišla taková jako nešťastná nehoda do života? Na jednu stranu nešťastná, na jednu šťastná. S tou srážkou, s tím autem, to nastalo po Camino. Mm-hmm. A mělo to takovou, já si myslím, že to trošku přišlo, že jsem si za to mohla trošku sama, protože když jsem říkala ostatním, že jdu Camino, tak všichni, že jsi sama holka, že to tě tam nikdo zabije, jo, v nejlepším případě samozřejmě, a to nemůžeš přežít a teď je to nebezpečný. A já, to je jako to, že by mě tam někdo zabil, tak je větší pravděpodobnost, že mě srazí auto. Takhle jsem to říkala všem, až mě to auto srazilo. Mě se teda na jednu stranu potvrdilo to, co jsem říkala, na druhou stranu to samozřejmě v tu danou chvíli nebyl úplně příjemný. Ale jako všechno dobře dopadlo, tak musím říct, že to pro mě bylo velká životní lekce, protože tehdy, když jsem se vlastně probudila na té jipce, tak jsem si uvědomila, že to, že mi třeba tehdy mi bylo 27, takže to neznamená, že ještě dalších 30, 40, 50 let budu žít. Jo, mohlo se stát, že prostě 27 a konec. A tehdy jsem si uvědomila, že opravdu není na co čekat, že opravdu nikdo neví, jaký ten čas máme, přestože jsme třeba mladí. Tak nikdo prostě neříká, že máme nekonečný život před sebou a že vlastně na všechno ještě máme čas. Takže až dodělám školu, až si vydělám dostatek peněz, až budu mít dům, no, až budu v důchodu, tak pak samozřejmě si ta chvíle nemusí přijít, jo. Jako je to takový černý scénář, ale tehdy jsem si uvědomila, že opravdu není čas čekat, že člověk opravdu neví, kolik času má. No a ty si tím zároveň naťukla takový hodně rozšířený téma těch strachů, to, že tě strašilo okolí, že by se ti něco mohlo na té cestě stát. Pojďme vyzdvihnout téma samotná holka na cestách, protože i mě třeba na Camino se stalo, když jsem pak šla část sama, kdy ty reakce z okolí bylo a jaký to vlastně je jako pro samotnou holku. Tak ty jsi vnímala tuhle otázku pro tebe, jaký to bude pro mě vlastně jako pro samotnou holku vydat se někam s baťohem, kde to neznám? Tam spíš je si jakoby se nad tím zamyslet. A co si budeme povídat? Není náhodou třeba tady večer chodit po městě v 11, se vracet z baru, není to náhodou nebezpečnější, než chodit někde, kde vlastně nejsou úplně lidi s batohem. To, vždycky se nad tím takhle zamyslet, že buďme k sobě upřímní, jako město je hrozně nebezpečný, jo? Protože jsou tady, řekneme, ty přechody, tam jako nikdo neví, co se vám tam může stát, pak známe ty chvíle, že se vracíme v 11 v noci sami. Ale nebojíme se, protože to město známe a my se bojíme toho, co neznáme. A samozřejmě ty traily, to, že cestuje třeba sama holka, tak je takový velký otazník, velká neznámá. A všeho, co je nový, co je neznámý, se bojíme. Bojíme se nový práce, bojíme se nový školy, bojíme se novýho trailu. Jo, všechno je to vlastně stejný strach toho, co neznáme. To samé bylo třeba, když jsem poprvé spala sama venku, tak jsem se taky bála. Jo, bála jsem se a kolikrát se bojím doteď. Čeho se bála u toho spaní venku nejvíc? Tam jsou prostě ty zvuky a člověk má jako za světla. Člověk nemá takovou představivost, ale najednou padne tma a slyším padat jehličí, jo? Že najednou si člověk zbystří ty smysly, který jako normálně má, dá se říct, takový tlumený. A najednou prostě tam běží myš a zní to, jak kdyby tam běželo zvíře velikosti psa. A samozřejmě ta představivost pracuje
A pak samozřejmě se vždycky člověk probudí ráno a říká si, ježišmarja, co jsem se zase bála. A pak večer, ježišmarja, co to bylo? A přijde to znova. Ale přijde to jako, znova. Tarka má výbornou radu na to, jak se nebát v lese v noci, prostě se zakrýt úplně až přes hlavu a dělat, že neexistuje. Já dělám, jako mám dvě kapuce, abych náhodou neposlouchala, protože, a když tak to jistí šponty douší, a protože samozřejmě ta představivost je neuvěřitelná. A musím třeba říct, co třeba v Čechách, tak tady se nemá čeho člověk jako bát, co se týče jako zvířat, jo, tak jako nic nebezpečného není. Samozřejmě pak, když se člověk pohybuje v oblastech, kde jsou třeba medvědi, tak samozřejmě ten respekt z těch zvířat je tam jako větší, ale prostě to o tom překonávání těch strachů a... Spatřuješ výhodu toho jít sama holka? Všichni vám chtějí pomáhat. Je to takový v mnoha, třeba co se týče stopování, tak většinou, jako když stopujete jako holka, tak vám většinou vždycky někdo zastaví, tak je to takový, taková jako výhoda. Rádi vám všichni poradí, protože vás považují jako za velmi statečnou, tak má to takhle i jako svoje výhody. Takže ty jsi žádnou situaci během toho, co chodíš a ty treky už teda byly různě po Evropě, vyrazila jsi už i dál, nemáš žádnou jakoby vlastně zkušenost, která by tě odradila? Ne, nemám nic, jako že by byla nějaká jako nebezpečná, nebo že bych se cítila. Samozřejmě já si myslím, že hodně v tom o tom hraje intuice, protože člověk, jak chodí sám, tak najednou naváže na takový smysly, který v ruchu města moc nevnímá. A je pravda, že jednou na kamínu jsem měla jako takový divný pocit, ale to jsem šla ještě s jednou holčinou. A byl to fakt divný pocit, že tam byl jeden chlapík, který nás tam jako zastavil a tvrdil, že je policajt a že chce naše pasy. Tak tam jednou bylo jako takový to je divný. A cítila jsem to, vnímala jsem to, takže pak jsme jako šli jakoby rychle pryč. A si myslím, že takovýhle ty impulzy, že víc člověk jakoby vnímá, že hodně dát na ty svoje pocity, že teďka přijdu třeba někam a jakoby v sobě cítím, jako tady se necítím úplně dobře, takže jdu pryč, jo, nebo samozřejmě nejít tomu jako úplně naproti, jako jít do nějaký jako podivný čtvrti a toulat se tam o půlnoci, to je samozřejmě, pak najednou slyšíte, jako ježišmarja, tam na té holce se stalo něco takhle strašného. Ale kolikrát člověk musí trošku i zjistit ty okolnosti, že opravdu někdy, když se tomu jde naproti, tak samozřejmě se můžou stát jako nepříjemné věci. A pak samozřejmě to trošku tvoří jako paniku, jo? Ale dávat si pozor na takové základní věci, netoulat se prostě fakt někde v podivných čtvrtích, prostě pozdě a případně vždycky dávat někomu vědět, třeba to je fajn, jakože... To dělám já vždycky, když chodím v Čechách, tak prostě napíšu zprávu večer, jsem tady a tady, jo, já nevím, 5 kiláků tady od tohohle místa a všichni jsou jako klidnější. V momentě, kdy jdeš nějaký trek sama a potkáš lidi na cestě, přidáváš se, máš to ráda, takový to spolusdílení a setkávání, anebo spíš ten čas využíváš pro sebe a pro to uvnitřnění se a vlastně zmizení z toho vnějšího světa, který prožíváme vlastně dnes a denně v těch městech? Tady v tomhle tom je krásný to, že když cestuje člověk sám, já cestuju občas s někým, ale dost často ty dálkové trasy sama, tak skvělý je na tom to, že člověk má volbu. A volba je takový to, dnes se cítím prostě, že chci jít sama. Člověk to cítí, protože opravdu je navázaný víc na sebe, tak víc vnímá ty pocity, které jsou v běžném životě dost utlumený. Takže to člověk pozná, jakože opravdu dneska se cítím na to, že chci jít sama. A nebo dneska bych docela šla s někým, dneska bych si ráda popovídala. A jak je člověk sám, tak může se k komukoliv připojit, může se opravdu rozhodnout a to je na tom to krásný, to je skvělý právě na tom cestování, když člověk jde jako sám a jde nějaký traily, kde ty lidi jsou, jo, protože já si vybírám známý traily, kde vím, že ty lidi jsou, protože přece jenom
jdu sama, tak chci vědět, že za mnou jsou lidi nějaký, přede mnou jsou nějaký lidi, že kdyby se cokoliv stalo, že tam prostě někdo je. Nedokážu si teď úplně představit, že bych šla někam do nějaký absolutní divočiny, kde jsou neznačené trasy, do nějakých opravdu neprobádaných oblastí, až bych tam vyrazila sama. To považuji skoro až za nezodpovědnost. Uh-huh. Ale jak ta pacifická hřebenovka, tak Camino, tak opravdu tam člověk má jistotu, že tam ty lidi jsou. A člověk, přestože tam jde sám, tak tam sám není. Co ti dělá na dlouhých trasách, třeba to Camino, to bylo přes 800 kilometrů, myslím, ty jsi šla Frances nebo Norte? Norte. A co ti dělá mysl v tu chvíli? A trvá ti třeba během prvního týdne, než se srovná a pochopí, že jde trek? Já to říkám z vlastní zkušenosti, kdy mě třeba fakt 5 dní trvalo se fakt nasměrovat, protože tamhle mě něco zajímalo, tam něco dalšího a viděla jsem, jak pro mě mentálně je těžký si uvědomit, mám prostě cíl, jdu a zaměřit se na to, protože těch distrakcí byla spousta. Samozřejmě to není, ráda bych se naučila třeba opravdu bejt na tom treku, ale občas to je tak, že člověk vymýšlí úplně blbosti, jo? Že člověk, protože v běžném životě úplně nemáme čas na přemýšlení, jako člověk přemýšlí pořád, ale na takový to jako přemýšlení o sobě, o svém životě, na to kolikrát tak čas nemáme a tam se člověk dostává, právě se mu dostává ten čas a dostává se tím tématům a takže kolikrát se mi stalo, že v myšlenkách jsem byla úplně někde jinde, buď jako u svého života, jaký chci žít život, u mých plánů. A občas se stalo, že jsem nevnímala i kolikrát to okolí. Ale pak zase byly chvíle, kdy prostě jsem se koukala všude kolem a říkala jsem si, jak je to tady krásný. Takže je to oboje, jo? Protože přece jenom, když jde třeba 800 nebo 1000 kilometrů, tak prostě nejde úplně bejt pořád jako tam myšlenkama a člověk často odbíhá i k sobě, ke svému životu a ke všemu ostatnímu, včetně třeba jídlo. To je téma, o kterém se přemýšlí na dlouhých trecích hodně, co by si člověk dal, kdyby byl doma nebo kdyby byl někde v restauraci. Takže dřív nebo později ty myšlenky taky přijdou, takže člověk jde krásnou krajinou a myslí na hamburger. Takže občas to není tak poeticky, jak to vypadá, ale je to tak. Tak jo, a pojďme teďka na to velký téma, který je před tebou, který tě čeká, a to je pacifická hřebenovka. A vedoucí od Mexika po západním pobřeží Spojených států až po Kanadu. A jeden z tvých článků na blogu má titulek Jak jsem opět nevyrazila na PCT. Jak se vlastně dlouho chystáš a co tě brzdilo v těch plánech? Tak, abych pravdu řekla, tak myšlenka na to, že vyrazím někdy na pacifickou hřebenovku byla asi v roce 2017, 2018. To byla první jako myšlenka, že bych něco takového mohla absolvovat. Reálný připravování bylo asi 2019 a s plánem začít 2020 asi není potřeba úplně nějak rozebírat, proč jsem v roce 2020 nevyrazila. S tím, že musím říct, že to byl hrozný moment, kdy jsem zjistila, že moje roční přípravy vlastně jsou v ní več. Pak 2021 jsem si zažádala o permit, který vlastně je potřeba pro to, abyste vůbec mohli na takovýhle trail vyrazit. To se taky neuskutečnilo, tak doufám, že letos už konečně to bude jako článek, jak už jsem konečně na PCT vyrazila. No máš to za pár dní, viď? Vlastně až my budeme vysílat, tak ty už budeš na cestě. To už je možný, no. A jsi vlastně nakonec ráda, že ten rok příprav si měla navíc, že tě to zbrzdilo? Je něco třeba, co jsi dokázala vychytat, že jsi řekla, jo, vlastně dobře, že vyrážím až teď? Teďkon to tak můžu jako vyhodnotit, protože díky tomu, že jsem vlastně nejela, tak jsem si mohla projít kratší traily na Malorce, na Menorce, potom i vlastně už již zmíněný Kungsleden a zase se tam něco dozvědět.
Mimo jiné to, že moje tělo už není takový, že mi všechno odpustí. A díky tomu vlastně jsem si začala uvědomovat, že mu musím taky něco vracet. A možná, to samozřejmě ukáže budoucnost, mi možná tohleto zjištění, že bych měla i na svoje tělo jakoby myslet, tak může třeba ovlivnit i to, jestli to trasu dojdu nebo ne. Protože paradoxně lidi, kteří hodně chodí, kteří jsou v tom dost zběhlí, tak končí z důvodu, že natažená achilovka, přetažený svaly. A já se třeba obávám to, že v tom 2020, kdybych vyrazila, tak bych na toto nemyslela a mohlo by se klidně stát, že bych prostě po měsíci skončila, protože by byl takovýhle nějaký úraz, který by byl z toho, že člověk nerespektuje ty svoje limity, neposlouchá se, protože to je hrozně důležitý na těch dálkových trailech se poslouchat a jít jakoby v klidu, nejít přes svoje limity, protože to, že když jdete, já nevím, týden nebo 14 dní, tak se můžete hecnout a jíst přes bolest, ale 5 měsíců to prostě to vaše tělo nedá. A víc se poslouchat a víc mu i vracet, víc se o něj starat. My když jsme to spolu počítali, tak to vycházelo na nějakých 4,5 tisíce lidí ročně, co se pouští na ten trek a vlastně jenom desetina z nich zhruba statisticky ten trail PCT dokončí, což je vlastně malý číslo, že jo, z toho velkého počtu. Je to tak, ale zajímavé je, že většinou ty lidi nekončí, jako že se tam stane třeba nějaký velký úraz. Samozřejmě to nikdo neříká, že se tam nemůže nic takového stát, ale právě je to z důvodu v nějakých takových nadměrného využívání toho našeho těla, že ho nerespektujeme a pak skončí, prostě ty lidi končí, protože bolavý kotník, bolavý lítko a takovýhle vlastně bychom řekli prkotiny můžou zhatit roční nebo cestu, na kterou se člověk rok připravuje. Když jsme se s Terkou bavili, jestli se dá připravit na PCT, tak mi vlastně řekla, že nedá, takže si mi vymazala otázku ze scénáře rovnou. Ale stejně já bych se k ní já bych tam vrátila zpátky trošku, protože jasně, ty podmínky jsou jiný, je to 4,5 tisíce kilometrů, že jo? To je tak jako ohromná štreka. Střídají se ti tam, že jo, nadmořský výšky, střídá se ti tam prostředí. Asi nějak jako trošku ses připravovala, že jo? Jo, samozřejmě, jako to, jako že se na ten takovýhle trail nedá připravit, je trošku nadnesený. Samozřejmě, jako by si člověk mohl říct, dobře, tak si sednu na gauč a nemusím se teda připravovat, když to nejde. Což samozřejmě takhle vůbec jako není, ale to, když člověk jde 3 týdny nebo měsíc, tak samozřejmě není úplně tak stejný, jako když člověk jde 5 měsíců. Ale samozřejmě, jak fyzická příprava, tak příprava třeba znalosti svého vybavení, tak všechno tohoto samozřejmě tam jako je a je to třeba, jako ty přípravy jsou tam obrovský, nebo to chystání se, to opravdu jako ten čas, který tomu člověk jako věnuje, tak je obrovský, jo, že opravdu to není tak, že bych sem se jako jeden den rozhodla a druhý den vyrazila, když to tak jako trošku přeženu, ale tam spíš opravdu poznat sám sebe, vědět, co zvládnu, to je podle mě taky hodně důležitý, takže vyrážet, pokud jako čím víc člověk jako může vyrážet s tím batohem na nějaký třeba delší přechody, zjistit, kolik unesu, nebo kolik sním jídla, třeba taková prkotina, jako zjistit, kolik opravdu sníte jídla, takže já jsem třeba si vážila ovesní kaše, kolik prostě potřebuju ovesní kaše, aby mi to stačilo. Kolik potřebuju kuskusu, aby mi to stačilo jako na tu porci, protože nikdo neříká, že jako ideální porce je 100 gramů kuskusu. To je blbost. Jo? Samozřejmě někde se dočtete, kde s čím můžete začít, ale pak zjistíte, co je prostě pro vás ideální. Takže i takovýhle jakoby prkotiny tak jsou potřeba jako na tu přípravu zjistit, kolik ujdu kilometrů, kolik, jaký převýšení dokážu zvládnout za den, jo? Aby člověk mohl i nějakým způsobem kalkulovat, protože když vyrazíte na takovýhle trail, tak tam se jde opravdu divočinou a musíte si plánovat zásobování jídla. Takže vy potřebujete vědět, jestli jste schopni chodit 15 kilometrů denně, nebo 25 kilometrů, nebo 30.
aby člověk si naplánoval, jo, tak tahle ta trasa mi plus minus bude trvat 5 dní, takže vezmu sebou jídlo na 5,5 dne. Jo, ale pokud člověk nemá vůbec šajn, kolik za prvý sní, za druhý, kolik je schopen ujít, tak pak si buď nabalí málo jídla, nebo si nabalí moc jídla a vůbec je špatně. Do kolika kilo jsi zbalená? Tak teďkon jsem si dělala propočet a doufám, že si vejdu do 7,5 základní váhy. Plus pak jídlo a voda, že? Což je plus jídlo a voda. Vlastně to, ta základní váha, to base weight, je to, co vlastně nesete s sebou pořád a neubejvá. Jo? Pak vlastně jídlo a spotřební věci a vlastně oblečení, co máte na sobě, se do té základní váhy nepočítá, protože je to ta váha s tím jídlem a s tou vodou je hodně kolísavá. Ale samozřejmě ten základní váha, tak s tou už pak nic neuděláte. Jo? Takže samozřejmě, jako pokud člověk má základní váhu 12 kg, tak to bude jenom horší. Kolik plánuješ jít kilometrů denně? Tak nějak na začátek bych to ráda tak nějak směřovala 20 až 25. Kvůli tomu, že nechci přepálit začátek, protože opravdu to je velký jako téma a často opravdu končí lidi třeba první týden, kvůli tomu prostě, že se odrovnají, jakože euforie samozřejmě tam jako má velký vliv, že člověk je úplně jako naspeedovaný, pak jde to 40 denně, no a pátý den prostě najednou tělo řekne, hele, jako to já nedám, jo, končím. A přestože právě paradoxně se to stává hodně lidem, který hodně chodí, jo, který hodně chodí, který mají zkušenosti s chůzí, ale prostě přecení svůj jako přecení právě ten začátek a odrovnají se. A já vím, že ty šetříš každý kilo, ale máš s sebou třeba nějakou věc, něco, co tě jako podpoří třeba ve chvíli těžkosti, nebo mě se vybavuje teď, když jsem četla knížku Čo oju od Diny Štěrbový, první československé horoleskyně, tak ona říkala, že když vlastně šli na tu 8000, tak sebou měla Walkman a nahrávku jejího malého syna, který tam dal různě zvuky z domácnosti a pak nějakou hudbu. A ona vlastně, když se potřebovala uvnitřní, tam měla něco, kdy se potřebovala srovnat sama se sebou, tak si pouštěla toho Walkmana. Tak máš něco, co si bereš sebou na PCT? No, asi nic takového nemám, protože já vždycky, když tak nějak se potřebuji uzemnit, tak obrátím svoje myšlenky dovnitř a vlastně si přemýšlím, protože mě to strašně baví přemýšlet. Často se mě lidi ptají, jako, co tam jako celý den děláš, že jsi sama, co tam děláš? A tak si přemýšlím, jako v běžném životě prostě na to nemám čas, na takový to jen tak si přemýšlet. A člověk jako zjistí plno věcí právě o sobě, o svém životě a to mě jako baví. Ještě jedno poslední a velké téma na závěr, téma medvěd, protože když se zmíní pacifická hřebenovka, všichni se vyděsí medvědu. A ty jsi v jednom článku psala, že jsi už jedno setkání s medvědem zažila a znovu už by si to nechtěla opakovat. Takže... Jo, jako to jsem tvrdila, jenže asi se mi to nestane, protože třeba na té pacifické hřebenovce, tak ty medvědi tam jsou a to setkání je, dá se říct, skoro nevyhnutelný. Ale co si budeme povídat, oni jako nestojí o setkání s vámi stejně jako nestojíte vy. Takže oni, to byste měli muset mít hodně velkou smůlu, aby vás medvěd napadl. Jo, to člověk samozřejmě se bojí toho, co nezná, to už jsme tady zmiňovali, takže když si pak něco po medvědech přečtete, tak vlastně zjistíte, že oni vůbec jako nemají zájem se tady s váma jako handrkovat. Jo. Oni radši jako si řeknou, hele, jako já jdu radši pryč, protože tady s tímhle se nechci nic moc začínat. Takže oni jako vůbec to není tak, že by jako, hele, vidím člověka, tak si udělá zábavička, jako, jo. Tak to vůbec není. Oni radši odejdou. Pak samozřejmě jsou tam situace, jakože když přijdete, překvapíte medvěda, samozřejmě člověk musí vědět nějaký ty zásady, jakože nikdy neutíkat, jo? Protože jako i medvěd, který s váma nechce mít nic dočinění, aby začnete utíkat, tak on si říká, hele, on si chce hrát, jako, jo? Nebo tak co, budeme hrát na honěnou. Tak samozřejmě tam je pár zásad, který si samozřejmě člověk musí zjistit.
A jo, včetně jako nevařit prostě v kempu nebo neodhazovat prostě nějaký papírky, nemít jako pytel s jídlem pod hlavou, jo. Takže samozřejmě jsou tam nějaký zásady, kterým zase nejít naproti jakoby tomu nějakému střetu. Ale zároveň si říkala, z toho jsou pak ty historky, že jo, k vyprávění, že když to všechno proběhne hladce, tak člověk nemá o čem mluvit. Jo, samozřejmě takovýhle, já vlastně s tím medvědem jsem se setkala v Makedonii a v tu chvíli, kdy jsem to prožívala, tak to jako nebylo nic příjemného, ale když jsem přijela domů, tak to byla první historka, kterou jsem vyprávila, takže na tom něco je, na tom takovým tím jako na těch nejhorších zážitcích a takových to jako co se nepovedlo a co bylo jako špatně, tak samozřejmě jsou to takový ty nejlepší části vyprávění. Tak pojďme to naše vyprávění ukončit tvým citátem nebo takovou tou tvou hláškou o dobrodružství. Jak to bylo? Jo, to je spíš hláška mý kamarádky, ale mně se to líbilo, že dobrodružství je průser, který dobře dopad. Takže myslím si, že na tom něco je, protože jakoby v tu danou chvíli, kdy to prožíváme, tak vlastně je to poměrně i nepříjemný a byli bychom radši asi někde na klidnějším místě, ale pak, když to vlastně všechno dobře dopadne, tak si říkáme, jo, jako bylo to dobrý. Tak ti přejeme, ať to tvoje dobrodružství na Pacifické hřebenovce má právě takový ty dobrý historky k povídání, který s náma budeš sdílet, až se za těch 5 měsíců vrátíš. Hodně štěstí. Děkuju.